Nesmrtelné děti byly velmi krásné, okouzlující. Každý je musel milovat. Jejich vývoj však ustrnul ve věku, v němž je změnili. Nešlo je učit ani držet na ústě. Ale Renesmé není jako tyhle děti. Kvůli zázračnému dítěti se rozpoutá poslední bitva o zachování rodu. Poprvé v naší dlouhé historii představují lidé hrozbu pro náš druh. Twilight sága Rozbřesk. Premiéra druhé části v sobotu večer. Prima Kino.